Braň se, Sulejmane. Usmrť své ego, nebo ono zabije tebe. Zvítěz nad svou pýchou. Odolej pokušení. Svědomí je tvůj pilíř, Sulejmane. Nestrať ho. V té temné části obličeje poznávám ve tvých očích otce, sultána Selima. A v tu chvíli se obávám toho, co vše může následovat se. Jaké eso máš, Pašo? Co schováváš? Jenom klidně pokračuj. Za mými zády kuj pikle. Snaž se mě zničit. V tu chvíli se všichni vše dozvědí, Hermatun. To, jak se rozhodneš, je nyní jen a jen na tobě. Rozsudek smrti máš ve svých rukou. Já už ti nevěřím nic. Pořád jen lžeš. Snažíš se mě jen zastrašit, protože jsem v zámečku odhalila tvou tajnou přítelkyni, za níž se chodíš pobavit, Pašo. Ty jsi chytrá žena, Jiren. S takovými neověřenými polopravdami bys na mě neměla vůbec chodit. Ta dámská návštěva, z níž si učinila moji přítelkyni, vlastně není moje. Je to velmi významná návštěva jeho výsosti. Ty lžeš. Nemožné. Ctěný Pašo. Teď ne, Simbile, odejdi. Pašo, z vašeho paláce přispěchal posel. Váš syn Mehmet je velmi nemocný. Pro boha mluv. Co pak jemu? To vůbec netuším, sultánko. Říkali, že onemocněl. Přicházím o syna Dáje. Pro matku je velmi bolestné, když je ve svém dítěti nepoznává to, které sama vychovávala. Nesmýšlejte tak, paní. Neničte se tím. Jeho výsost vás velmi miluje, respektuje vás. Nepochybuji o tomhle, ale o tom, co koná, to, co udělá v budoucnu, to mě nemůže zanechat klidnou. Státním záležitostem nerozumím. Znám ale sultána od malička a vím, co všechno v životě prožil. Je spravedlivý a má svědomí. On nemůže být krutý. Neumí to. To proto, že jste ho vychovala vy. Prostě nevím, Dáje. Jakoby přede mnou stál někdo úplně jiný. Neznámý, nedotknutelný. V očích jen tma, jakoby neměli žádný výraz. I když stojí naproti mě, ztrácím s ním kontakt. Válide. Ať odejde. Válide je trochu unavená. Ráda by si odpočinula. Přijďte později, sultánko. Pořád tolik pláče. Má snad bolesti nebo co? Sultánko, Mehmet se uzdraví. Lékařka udělala všechno, co bylo třeba. Sultánko, ať už je Mehmedovi cokoliv, teď je nezbytné se toho okamžitě zbavit. Umyjeme ho odvarem z divoké hrušky. Ten prý zbavuje všeho zlého. Co říkáš? Pomůže to? Může jen pomoci, ublížit ne. Tak utíkej a připrav ho.
Stoj! Kdo pak jsi? Já... Co to máš v těch rukou? Symbil Aga posílá fíky. Jak se jmenuješ? Symbil Aga posílá fíky. To jsi říkal, ale tvoje jméno. Přicházíš z paláce? Tak mluv, člověče! Poklekni! Poklekni! No tak! Izabelo! Friedrichu! Izabelo! Přišel jsem tě zachránit! Carmino, to je on! Můj snoubenec je tady! Přišel jsi pro vás? Oni ho zabijí! Zabijí ho! Friedrichu! Izabelo! Melek, zaříď, ať mu nikdo neubližuje! Hlavně, ať ho nezabíjejí! Izabelo! Já tě zachráním, přísahám! Sulejmane, co se děje? Není ti nic? Jsi strhaný a bledý. Proč jsi přišla? Mám o tebe obavu. Máš nějaké trápení, já to poznám. Chci teď zůstat sám. Dobrá. Válide tě snad něčím zarmoutí? Nestarej se o věci, do kterých ti nic není. Chápu, samozřejmě. Omlouvám se. Jenom jsem se chtěla zeptat. Nech mě už o samotě. Můj drahý sultán. Ibrahime, náš syn stůně. Když jsem odcházel, tak mu nic nebylo. Najednou měl teplotu. Začal zvracet. Co je to za trávu? Neublíží mu? Teplota nešla dolů. Už jsme vyzkoušeli snad všechno. To je divoká hruška. Umýváme ho vývarem, Pašo. Snižuje teplotu, uzdraví. Tímto způsobem ne. Jdi pro jinou lékařku. Uzdraví se, Pašo, jen se nebojte. Hade Ibrahime, určitě lžeš. Chceš nás od sebe oddělit, nasadit mi brouka do hlavy, abych znervozněla. Měla byste jít k Hatidže, sultan paní. Dobrý nápad. Od ní se dozvíme, jaký odpověděl. Řekni, ať připraví kočár. Zprávy nejsou dobré. Behram Paše to povstání v Anatolii bohužel nepotlačil. Pojde tam Ibrahim Paša. Už jsem slyšel. Nabídl jsem se. Ale Paša nechtěl. Tebe teď potřebujeme tady.
Protože máme návštěvu. Moc důležitou návštěvu. Až Ibrahim Paša odjede, chci, aby se s tím zabýval ty. Odpusťte mi mou zvědavost. Kdo je ta návštěva? Isabella Fortuna. Kastilská princezna. Výsosti, pozor! Co mu udělají? Těžko říct. Jestli ho zabijí, tak Sulejmana uškrtím vlastníma rukama. Princezno, uklidněte se. Neříkejte nic, co by vás jakkoliv ohrožovalo. Jak bych se mohla uklidnit? Vždyť moje jediná naděje byl Fridrich. Jenomže teď už drží v zajetí i jeho, ti barbaři. A protože je to muž, tak ho nebudou litovat a zabijí ho. Jak bych tady mohla být klidná? I hned podejte hlášení. Kdo to je a co udělal? Chytili jsme ho, když chtěl coby obchodník vejít do zámečku. Jdeme za Ibrahimem Pašou. Kdo to je a proč jsem přišel? Nemluví naší řečí, pane. Las Michlos! Wer bist du? Wer bist du? Ich bin Prinz Frederik, der Neffe des Erzherzogen Ferdinands. Ich bin hier, um meine Verlobte, Prinzessin Isabella, zu befreien. Wenn mir auch deine Männer sind, sag denen, die sollen mich loslassen! Sultáne, je to bratranec krále Ferdinanda. Přišel pro princeznu Isabelu. Werfe dich auf die Knie. Da steht der große Sultan Suleiman Khan vor dir. Sultan Suleiman? Werfe dich auf die Knie! Lékařko, pojď sem. Klesla mu teplota. Ano, klesla, sultánko. Jistě klesne ještě více, nemějte strach. Můj zlatovlasý synku, budeš nás pořád strašit. Buďte klidná, sultánko. Sultánko? Co se děje? Co je Mehmedovi? Vylekala jsem se. Co na plat narodil se v mých rukou? Náhle dostal teplotu, sultánko. Nebojte se. Už klesla. Díky bohu. Jak se máte, sultánko? Tak to jsi ty, ten snoubenec princezny Isabely, princ Fridrich. Verlobte der Prinzessin Isabella, das bist du? Da bin ich. Ich bin hier, um meine Verlobte zu befreien. Přišel jsi pro Isabelu. A koho pak se dovolil? Sultán Frag Dýr. Nemůže si sem přijít jenom tak. Erkhanen informoval své vyslance? On erlaubung. Tohle byla politická chyba. Budete potrestán. Hat den Botschafter benachrichtigt? Das ist ein politischer Fehler. Dafür wird abgewiesen.
Ale jedno musím přiznat. Zovajit ich? Je pro mě překvapující vidět muže, který si svou snoubenku cení zlatem. Das muss ich gestehen, einen Mann... Jste odvážný. Der seine Verlobte mit Gold bewertet. Dies war der Beschluss des Erzherzogs Ferdinands. Auch die Botschafter hat er geschickt. Ich hingegen wollte eine Flotte haben. Poslal ho sem arcivévoda. Vyslance poslal také on. Princ by radši flotilu. Statečnost je dobrá, ale její nadbytek je hloupost. Mut ist gut, aber zu viel Mut ist Dummheit. Tohle to je mé území. Dies ist mein Eigentum. Ptáci, otroci, Vögel, Kulis, konkubíny, všechno okolo patří jen mně. Chránit si své území, to je mým úkol. Eigenes Gebiet zu schützen, das ist mein Auftrag. Nehmen Sie mich, lassen Sie Isabella los. Isabelu, propustíte, vemte si mě. Princ Friedrich je náš zajatec. Vsaďte ho do žaláře pro odsouzení. Spravte Ibrahima Pašu. Jak poručíte, pane? Uložte ho do postýlky. Také si odpočíňte, paní. Jste unavená. Ctěný pašo, v zahradě vás očekává pan Násuch. Hned se vrátím, ano. Sultánko, říkala jsem to. Malý je stále slabý. Nepřipustíte, ať se ho dotýkají. Od každého se může nakazit. Dáváme pozor neustále. Ano. Vůbec tomu nerozumím. Na ty sochy nekoukej, ještě mi je uhraneš. Pašo, jak bych mohl? Dívám se s úžasem. Co pak je? Něco důležitého? Balibej chtěl, abych ti vyřídil, že máme hosta. I sultán si tě přál informovat. Co pak to je za hosta? Princ Friedrich. Bratranec krále Ferdinanda. Rozumím. A kde je teď? Dali ho do žaláře pro odsouzené. Ať mě očekává. A mezi tím, ať mu neskřiví ani vlásek matravčí. Velmi ti děkuji za zájem o mého syna, Hirem. Teď jdi, prosím. Jsem unavená, chci odpočívat. Běžte také, všichni. Jistě, že sultánko. Sultánko, není to vhodné, ale jsem zvědavá. Zjistila jsi, kdo je ta žena, co se ukrývá v loveckém zámečku? Ibrahim Paša mi řekl všechno sám, aniž bych se ho ptala. Není totiž nic, co by přede mnou tajil. Ta žena tu je kvůli sultánovi. Pravidelně ji navštěvuje, hovoří spolu. A kdo to je? Kdo by to byl? To se tě má sultán ptát?
Stýká se s kým chce. Co pak je? Ta troufalost, ta drzost. Neustále se ptá, kdo je ta žena. Snad jste jí to neřekla. Samozřejmě, že ne. Teď ať se trápí zase ona. Princezna Izabela o této situaci ví? Jak přišel do zahrady, hned jsme ho chytili, sultáne. Neměl možnost se ani přiblížit, ale princezna byla bohužel zrovna v okně. Takže viděla, že je tady? Viděla, pane. Ten muž na ní mluvil. Princezno? Sultán Sulejman je tady! Běž pro něj. Řekni Sulejmanovi, že s ním chci mluvit. Senoro. Melek, něco říkám. Musím s ním mluvit. Dávejte pozor. Ať neproklouzne ani myš. Nezvané zastřelte. Jak přikazujete, pane? Výsosti. O co jde? Princezna by s vámi chtěla mluvit. Nevychovanec. Odjede, aniž by si promluvil. Vlastnoručně. Valide. Co pak, Máhidevran? Proč jsi přišla? Něco potřebuješ? Odpusťte, Valide. Já vím, že jste odpočívala. Ale miminko od Hatidže je nemocné. Vím o tom, už je mu mnohem lépe. Díky Bohu. Omlouvám se. Nechtěla jsem vás rušit. Počkej. Tak, co máš na srdci? Mustafa je nešťastný. Pláče, že už ho otec nemá rád. Nemluví se mnou, celý den nevstal z postele. Nejlepší ze sultánek, jen co jsem vás uviděl, utíkal jsem za vámi. Proč jste smutná? Nilüfer? Ty k ním také patříš? Taky si tě koupili, co? Kde pak, sultánko? Jak koupili? Kvůli čemu? Ty nevíš kvůli čemu? Vždyť jsi mi lhal! Neříkal jsi snad, že tu ženu přivedl do zámečku Ibrahim? Tak mi to říkali, sultánko. Už nikdy, nikdy nechci slyšet zprávy, které nebudeš mít dostatečně ověřené. Běž a zjisti, kdo je ta žena. Jestli někdo ví, jak se věci mají, tak jen Simbil. Snažil jsem se, ale nic z něj nevypadlo. Mlčí jako hrob. Ale z vás má strach. Vám poví všechno.
Tak ho za mnou pošli. Kdybych ho tak našel, zase šel někam ven. Běž! Jak přikazujete, paní? Jdi. Susluma, por vina benito. Preguntale, meleke ha pasado? Hned jí pověz, ať správně říká mé jméno. Sislim je možná její babička. Ach, trpělivost. No tak co? Co říkala princezna? Princ Fridrich, její snoubenec, sem tajně přišel. Když se snažil vejít, chytili ho. Předali ho jeho výsosti. Ptá se, co mu udělají. A ne, to je špatné. Popraví ho. Cože? Useknu mu hlavu. Potom jí dají do pytle a hodí do rokliny blízko paláce. Říkej. La cotara la cabeza y mantarán en un saco y lo tirarán por un saliente del palacio. Chtějí ho soudit? Jeho postavení tady nemá váhu. Kdo je, aby ho soudili? Rovnou mu useknou hlavu. Princezno, neznepokojujte se. Všechno určitě dobře dopadne. Musím vidět sultána Sulejmana. Prosím, pomoz mi. Já s ním musím mluvit. Tohle je pro prince velmi smutný konec, nemyslíš? A kdo ty jsi? Před tebou stojí velkovezír Ibrahim Paša. Tvé jméno znám náhodou velmi dobře. Pro syna ubohého rybáře Spargy a benátské matky je tohle přímo pohádkový vzestup. Pokračuj. Co ještě o mně víš, mluv? S ortodoxním konvertitou, takovým jako jsi ty, se já skutečně bavit nehodlám. Ať přede mě předstoupí někdo z osmanské dynastie. Ctěný Pašo. Pašo. Pašo! Pašo! Kdo tě sem přivedl, přiznej se? Kdo ti předal zprávu o tom, kde se nachází princezna Isabela? S tebou já mluvit nebudu. Řekl jsem to snad jasně. Přiveďte mi Grityho. Jdu pro něj, Pašo. Vítám tě, matko. Jak ti je, Hatice? Jak je Mehmedovi? Tolik nás vystrašil. Ale teď pěkně spinká. Bůh ho ochraňuj. Válide, měla si mluvit se sultánem. Přinesla si mi dobrou zprávu. Ibrahim neodjede? Sultán si přeje, aby tam jel. Dálí Bůh, Paša se brzy vrátí.
co budu dělat, Valide? Pověz, jak mám bez Ibrahima vydržet. Vidíš, jak na tom syn je? Jak může být sultán ke své sestře, ke své rodině tak nevšímavý? Nechte nás o samotě. Už nikdy nehodnoť sultánova rozhodnutí a už vůbec nepředsluhy. Valide, ale... Rozuměla jsi? Vzpamatuj se, dítě. Nech toho pláče. Co pak tohle se dá vydržet? Myslíš-li na syna, tak se dej dohromady. Trochu rozumu. Při pohledu do tváře je část jasná, zářící, a ta druhá temná, černá a studená. Když se rozčílíš, tak tebe, mnou vychovávané dítě, vůbec nepoznávám. Když tě sleduji, tak se kvěl. Bojím se tě, Sulejmane. Sultáne. Jdi říct Valide, že ji chci vidět. Vaše ctěná matka je na návštěvě u Hatidže, sultán můj pane. No tak až přijde. Výsosti, přicházím ze zámečku. Princezna Izabela je na tom skutečně moc špatně. Chce vás vidět, přímo o to žadonila. Můžeš odejít. Dokud s vámi nepromluví, tak se prý ani nenapije. Tak to říct... Co se mohlo stát princi? Není o něm slechu. Jeho loď kotví v přístavu. Nejspíš ho chytili. Je-li to tak, pak máme problém i my, Marcello. Doufám, že bude mlčet. Co to je? Marcello, stůj! Jaká troufalost? Jak si dovoluješ sem takhle vpadnout? Mám se ptát tebe. Pojď, jdeme. Kam mám jít? Však se budeš zpovídat Ibrahimu Pašovi. Naopak, Ibrahimu Pašovi se budeš zpovídat ty. Čeká na tebe. Chopte se ho. Zadržte, to je nedorozumění. Hned ho odvěďte. To je nedorozumění. Budeš se zpovídat Ibrahimu Pašovi. Je to omyl. Fuj, to jsem se ale lekl. Co pak? Jako bys uviděl démona. Těžko by byl horší než ty. Jdi mi sesty. Ustup, nebo se neovládnu a jednu chytneš. Hirem sultán se na tebe právě ptala. Nevím, co jsi udělal, ale šlehají z ní plameny. Zlobí se na mě? Říkala, že jí plíkuje špikle za zády. A že vytrhne tomu falešníkovi jazyk. Pak, že z něj zaživa stáhne kůži a hodí ji smečce psů. Ustup. Chudáčku. Sultánko, prý jste mě chtěla vidět. Symbil. Řekni, jak je možné, že mě nemáš rád? Taková lež. Mám vás rád. Mám vás nejradši ze všech. Pokud je to tak, k čemu pak ty tajnosti? Jakže? No ta žena v loveckém zámečku. Proč jsi mi o ní neřekl? Jaký zámeček a žena?
Kdo pak je ta žena, která slouží v tom loveckém zámečku? Vím já. Slyším o ní až teď. Odříznu ti hlavu od těla. Hned mi to řekni. Vážně o ničem nevím, sultánko. Ale hned jak něco zjistím, přijdu vám to říct. Vím, že mi lžeš. Byl jsi tam viděn. Sultánko, slitování. Na tohle téma mám přísně zakázáno mluvit. Jinak přijdu o hlavu. Bože, to jsme fné. Sulejmane, to ne, co mi to děláš? Ty už mě zase podvádíš? Kam jste mě to dovedli? Kde je Ibrahim Paša? Jsme na konci cesty, Gritty. Draze zaplatíš za svou zradu Osmanské říši a jeho výsosti. Já jsem nic neudělal. Okamžitě mě pusťte! Chci mluvit s Ibrahimem Pašou hned! Nemluv, Ademe. A co vlastně na tohle všechno říká Karel? Nebo mu snad na princezně nezáleží? To by bylo divné, jsou to přece blízcí příbuzní, nebo snad ne? Žádný strach. Jednoho dne Karel Osmany i Sulejmana pohřbí navždy v historii. Ale neříkej. Vždyť měl možnost. Čekali jsme na něj docela blízko. Až u Budína. Kde byl tehdy váš velký imperátor? Kde se před námi schovával? Chudák Ludvík. Spoléhal se na něj tak dlouho, že až mu došlo, že nepřijde. Radši se utopil v nažinách. Ctěný Pašo, Balibej mi řekl, že mě chcete vidět. Bohužel u toho bylo použito násilí. A z domu mě odvlekli proti mé vůli. Ale vůbec nic nechápu. Proč pak jsem tady? Co se tu děje? Já ničemu nerozumím, ctěný Pašo. Signore Gritty. Předpokládám, že prince Fridricha už znáte. Dnes ho vidím poprvé, ctěný Pašo. Věřte mi, Pašo, poprvé v životě. Někdo mu tady ale pomáhal, Gritty. Zavedl ho až k zámečku. Já o ničem nevím, Pašo. Ale jistě. Samozřejmě. Naše důvěra ve vás je bezmezná, Gritty. Protože vy jste přece natolik chytrý, že byste nikdy v životě neudělal tak nesmyslnou chybu. Zavolal jsem vás, protože s vyslanci budete mluvit vy. Řeknete jim, že i princ Fridrich padl do našeho zajetí. Uvidíme, co nabídnou tentokrát. Hátyče se mi moc nelíbí, Dáje. Až odejde Ibrahim, bude ještě hůř. No a co, kdyby tu zůstala s vámi? Kéž by přišla sama, ale na to jí příliš znám. Dobře, tak ji přesvědčíme. Válidé sultán, jeho výsost si vás přeje vidět. Měl jsem vám to vyřídit. Pašo,
Nezlobte se, zamyslela jsem se. To nevadí. Nigar Kalfo, zítra se vydávám na cestu. Hátidže sultán i palác máš na starost ty. Nikomu jinému nevěřím. Nemusíte si dělat obavy, pašo. Jsem tu jenom pro vás. Chci říct, že vaší rodině sloužím ráda. Ať vás Bůh ochraňuje a dopřeje štěstí. Děkuji. Sultáne, Válide se právě vrátila do paláce. Výsosti, předal jsem jí váš vzkaz, ale teď jí to prý nevyhovuje. Je unavená. Odejdi. Tohle je pro mě největší štěstí. Z jedné strany syn, z druhé žena, do níž jsem se zamiloval. Zítra jedete, Ibrahime. Zas budu prožívat dny plné stesku. Dny plné strachu, aby se vám nic nestalo. Nemohl jste přijít o něco dříve, aspoň dnes? Vždyť jsem s vámi, paní. Válide to zkoušela, ale nic. Mám to zkusit já. Co tím myslíte? Chtěla jsem, aby vás sultán neposílal pryč. Jak můžete něco takového udělat, aniž byste se mě na to zeptala? Jeho výsost si může myslet, že to bylo moje přání. Může si myslet, že jsem vás poslal já. Nechci, abyste tam jel. Ibrahime, potřebuji vás. Vrátím se co nejdřív. Co když se nevrátíte? Co když se vám něco stane? Sultánko, na takovou možnost nesmíte ani pomyslet. Já jsem přece velitel, který u Moháče za 2 hodiny roznesl na kopitech obrovskou armádu a zvítězil. Myslíte si, že by mě mohlo zastavit nějakých pár rebelů? Na cestě jsou 3000 janičárů a 2000 vojáků. Dovolíte-li, dnes je budeme následovat. Hodně štěstí, příteli. Mluvil jsi s princem Friedrichem? Řekl něco? Ne to, kdo mu pomohl, můj pane. To přece víme, pašo. Kdo jiný než signor Gritti? Je to pravda? No, nemáme žádný důkaz. A i kdyby, tak je to jedno. Proč by mělo být, pašo? Gritti není nepřítel Malkočoglu. Jistě pro nás bude někdy v budoucnu přínosem. Buďte vstřícní. Ale on hraje na 2 strany, lže nám. Jen ať si hraje. Dokud ho máme na očích, není to žádný problém. Gritti dnes přijde s vyslanci. Chcete, abych tu ještě zůstal? Ty vyraz na cestu. Tvůj úkol je teď mnohem důležitější. O Friedricha a princeznu Izabelu se starej ty, Malkočoglu. Jak poroučíte, pane? Máš mou plnou důvěru. Můj pane, když dovolíte. Můžeš jít, příteli. Šťastnou cestu i boj. Vyrvi to povstání z kořenu a tě výstrahou všem. Tak povídej.
Pačo? Dobře, že jsem tě ještě zastihla. Mám stejný názor. Protože bez tvé modlitby bych se na cestu vydat nemohl. No právě. Taky by ses nemusel vrátit. Ale neobávej se. Sochy, které si vystavil, tě ochrání. Jeho výsost nemá čas. Co naplat? V poslední době je zaneprázdněn. Nemůže se ti tak věnovat. Sultánko, pojďte dovnitř. Je už hodně chladno. Válide má pravdu, Gilfen. Od té doby, co tu stojí ty sochy, nás potkává jen samé neštěstí. Sultánko, kdyby vám měli ublížit, myslíte si, že by je Ibrahim Paša vystavil? Ptal se tě někdo na názor, Nigar Kalfo? Nepleť se do věcí, do kterých ti vůbec nic není. Odpusťte, sultánko. A co tady vlastně děláš? Mehmet je tam sám? Prince jsem varoval, ať to nedělá, ale neposlechl. Vidíte, jak je to teď zamutané. Kéž byste nás informoval. Vše se stalo rychle, nebyla příležitost. No nic. Snad sultán vaši nabídku přijme. Jak jsem řekla, i kdybych měla umřít hlady, dokud nepřijde Sulejman, tak jíst odmítám. Neubližujte sama sobě. Když nepřijde sultán, dnes přijde zítra. Trpělivě posečkejte. Ty mi nerozumíš. Já s ním prostě musím mluvit co nejdříve. Nemohu přece dovolit, aby Fridricha zabil. Senoro, sultánovo rozhodnutí je přece neměnné. S tím prostě nic neuděláte. Co se má stát, se nakonec stane. Nejmocnější sultáne Sulejmane, vyslanci přišli s nabídkou k vyjednávání. S vaším zvolením... Gritty. Koho držíme a za jakých podmínek se nám dostal do rukou, vědí? Vědí to moc dobře, pane. Uvidíme, kolik zlatých dukátů nabídnou nyní. Poznáme, zda je vidí jako návštěvu nebo jako zajatce. Jakou pro ně mají cenu? Arcivévoda Ferdinand chce za oba vzácné návštěvníky vyplatit 100 000 zlatých dukátů. Co pak, Gileago? Máš dobrou náladu? Všechno ti asi jde? Neotvírej svoje ústa, ještě mi ji zkazíš. Co se děje? Co se děje? Nic nevidím. Kdo jste? Co je? Co je? Co chcete? Co to děláte? Šekere! Šekere, no tak pomoz mi! Hago, promiň, čekají mě v kuchyni. Člověče, nezačínej tady z kuchyni. Co to děláte? Pomátli jste se, nebo co? Přijímáš vše, Gileago. Musíme je z tebe dostat, jinak bys nám je mohl rozšířit po celém harému. Člověče, ta voda je vařící. Vždyť se z toho strknu. Bože,
Vždyť mě uvaříte zaživa. Člověče, co to děláš? Bože. Vydrž. Na autopolí. Pozor, jeho výsost sultán Sulejman. Matko. Pojď, prosím. Jdu si pro Mustafu. Pojď, Mustafo, projedeme se spolu na koni. Výsosti? Budete v sultánské zahradě? Dnes ne. Pojedeme ke Zlatému rohu a do lesa. Tak pojď, za chvíli bude večer. Je tady někdo? Bože, bože. Kde jsou moje šaty? Pro pána. Copak tu není nikdo, kdo by na ně dohlédl? Nikdo tu není? Co tady teď budu dělat takhle nahatý? Nemám tu ani spodky. Ani kde nikdo. Ani živáčka. Kam všichni odešli? Proboha, kde jste? Takhle nemůžu vyjít ven. Šekerem,